tak si to zalepíte. Kalhota je zúžená a vy můžete jít skejtovat. Slušný. Samozřejmě vegetariánský i veganský a je to dobrý, že se... Hi, this is Jan speaking. There's a traffic accident ahead of me. They are, yeah. Takže nejdřív je dobrý si pohrnout kalhoty, pak si vezmete vteřinový lepidlo, aby vám to drželo. Tak si to zalepíte. Trošku to na chvíli se cvaknete a máte sešito. To je první část. Uděláte to i z druhé strany, aby vám to správně drželo. Tak, to je první část, takže máte kalhoty uchycen. No a pak je potřebujete zúžit. Já jsem si vyměnil vteřinový lepidlo. A ty kalhoty pak se většinou zúžejí tak, že vlastně uděláte tady takhle přehyb na jedné straně a na druhé straně stejně tak. Tím pádem se vám to zúží tady ve spodu a vidíte dobře na botu, když budete skejtovat nebo třeba už jenom při chození. Takže co uděláme? Uděláme to úplně jednoduše. Vezmeme zase tady vteřinový lepidlo. Tady si to zase celý potřeš. A ohneš to. Chvilku to podržíte. Může se stát, že to bude i teplý, protože tam začínají reagovat ty látky. Nebo klidně až vařící, takže to podržte jenom chvilku a pokud vás to pálí, tak to puste. Tak, zalepili jsme to tady z té strany. A pak je to potřeba zalepit ještě zevnitř, aby to drželo. Tady už to pěkně pálí, takže to musím pomaličku mačkat. Tak a to je máme na jedné straně takhle zúžené kalhoty. To stejně uděláme na druhý. Tady to přimáčknete na chvilku. Když je to super glue, tak je to super rychlý. Uděláme to i z té vnitřní strany. No a tada. Kalhota je zúžená. Vypadá to dobře a stylově a vy můžete jít skejtovat. To je lifehack roku 2022. Slušný. Prdel. Co je tady dobrýho je, že jsme v Whole Foods Marketu a máte tady takový pulty, kde se můžete najíst, nebo respektive vybrat si jídlo. Je tady jak normální, tak samozřejmě vegetariánský i veganský a je to dobrý, že si vlastně vezmete krabičku, naberete si jídlo a je to většinou třeba i docela dost zdravý oproti jiným fast foodům. A jsme na mém oblíbeném spotě. Tady jsem skákal do bengu a pak jsem spadnul tady do té díry. Můžeš. Můžeš. What? Dělej, to musíš, to je nejlepší. Takže máme tady skvělou věc, já sedím tady uprostřed bengu a Max je tamhle zadu a bude mě přeskakovat. Kamaráde! Nic nejde, je to čistý. Ne,
megakillem, že jo? Tak co? Napište do komentářů, jestli to dá nebo ne, jestli mě zabije, anebo to přežiju. Právě tady bude velká scéna. Všichni to budeme sjíždět dolů a kdo si dá držku, tak prohrál. Vím, ale vole, aby to nevybouchlo, vole. Kámo, uklidni se, tamto elektromobil není, ale Tesla je úplně v pohodě. Kámo, do píči. Tak volej 911. Hi, this is Jan speaking. There's a traffic accident ahead of me. So I just wanted to report it. Okay. Are they blocking a lane? They are, yeah. Which? I'm gonna have to hang up the call, is that okay? That's fine, sir. You wanna leave your name and your phone number? My name is Jan, and I don't remember my phone number because I got it yesterday because we're from Europe and...